Zdravstvuj. Všechny vás tady vítám, páni a dámové. Jsem dneska nějakej... Těžce v piči, teda se přiznám. Unavenej, polámanej, bolavej jak hajzl, kokot, obyčejný pojebaný kokotko. Tak lidi, lítám a vítám vás u dalšího livestreamu. A kurva fix, pustíme se do toho, jinak je mi to velice blbé, smutné, vetché, nevím jaké říkat, ale včera jsem dohrál Zaklínače srdce z kamene a tím pádem už nás čeká pouze poslední část Zaklínače, a to jest o víně a krvi. No a pak je to co? V prdeli! Kurva. Pak prostě bohužel, no. Bohužel půjdeme muset jít dále. Což teda mě lehce jebe, protože já prostě tu hru kurva miluju a maluju a zapnu chat. Tak, chat je zaplý a dokonce hned na první pokus všechno najelo. Takže už uvidím, co mi píšete a nepíšete. OK, pustím se do toho, zapnu hru. A jak říkám, včera jsem dohrál Srdce z kamene, teď nás teda čeká poslední část, poslední kapitola hry, která má název O víně a krvi. Jsem úplně na začátku. Tak, Carlos, ty pěkně jedeš s těmi streamy. Když jsem dohrál Víčera, tak jsem z toho byl v prdeli. No a sedím a to taky byl v prdeli. Kurva. Fix, mexický mix. Karlito, proč nehraješ nějakou hororovku? Hej kámo, prostě nemám žádnou hororovku, vole. Prachy neseru, abych si koupil další, ale je celkem prdel. Normálně převčerejším jsem přemýšlel, jestli bych si nějakou hru nekoupil přes PlayStation Store. A říkal jsem si, kurva, Resident Evil 1, legendární hra, navíc je to remake a strašně se povedl. Stalo to tam nějak 7 slovek, říkám, kurva, mám to koupit. Bohužel, nebo teď naštěstí jsem to nekoupil, protože zkrátka nemám prachy, prostě takhle navíc. A normálně včera bylo oznámení her na PlayStation Plus na příští měsíc a byl tam právě Resident Evil 1. Což děkuju bohu, že jsem si to nekoupil, protože vám říkám, že kdybych si tu hru koupil za 700 a den na to by mi kurva oznámili, vole, že ta hra bude příští měsíc zadarmo, tak pičo, jedu do Ameriky do Sony, vole, nebo do Japonska do Sony, nebo nevím kurva kam do Sony a normálně to tam pičo vypráskám všechno, vole, a pičo. Ještě jsem to nekoupil. To znamená, příští měsíc bude Resident Evil 1 na PlayStation Plus zdarma, takže tu pak budem streamovat a jak říkám kámo, prostě až budou trošku víc keše, tak stáhnu opět nějakou hru, třeba podobnou jako Slenderman a budeme streamovat horor. Kurva, všechny vás zdravím. Tak a tady se můžete podívat, já se jenom mrknu, jak se to tady kurva vlastně jmenuje, Tousan, nebo jaký to je království pojebaný. Tousaňské knížectví. Tak se podívejte, páni a dámové, na tu nádheru. Tousaňské knížectví. Jsem teďka úplně na začátku příběhu. Mám za sebou asi první půl hodinu, kde nebudu spoilovat, nebudu říkat, co se stalo. Ale staly se tam opravdu obrovské věci. Ale podívejte se na tu nádheru. Tam v dáli vidíte asi ten hlavní hrad, hlavní město. Vidíte něco tak nádherného prostě. Kurva, tady snad vyteču. Jinak příběh je o tím, že zkrátka vyšetřuju vraždu zřejmě nějaké bestie, nějaké obrovské obludy, která zabíjí lidi. A já se podívám, hledá se bílý vlk, pičoviny, a dneska si uděláme nějaký vedlejší questy. Ale nejdřív zkusím jít do hospody, jestli náhodou se tady nebude hrát Gwent, poněvadž určitě všetci víte, že poslední trofej, kterou potřebuji získat, abych měl platinovku, je získat všechny karty v Gwentu. Kurva! A nedáří se mi to.
A ahoj Karlo, z dnešní videa na YouTube zase pecka. Lidi, kdo ještě neviděl, podívejte se na to nejlepší sedmý díl, je to naprostá bomba, opravdu tam budete chcát smíchy, to vám garantuju, že budete chcát smíchy. Vyšetřuješ vraždu z Rudy, no prostě nějaká obluda, neví, nikdo pořádně neviděl, tam zabíjí lidi, zabíjí smetánku a já to potřebuji vyšetřit prostě. A Gwent, jak jsem říkal, zahrajeme si Gwent. Tak paní Adamové, a co vám na začátku řeknu ten příběh, pak se budu jmenovat, ty pičo, to je karet, dívej se na to, vole. Kéž bych kurva teď dostal platinovou trofej, lidi vám říkám, že kdyby až teďka nakoupím ty karty, kdyby náhodou cinkla platinovka, tak tady budu kurva skákat saltá, vole, to vám říkám. Kupuju, je mi jedno, jestli to mám nebo nemám, všechny karty do Gwentu zkrátka kupuju. Tak. A blikni. Platinovka. Trofej. Blikni. Kunda zlá americká. Takže vám řeknu ten příběh, co se mi dneska stál a poté se budu věnovat vám, budeme kecat mezi sobou a tak podobně. Každopádně opět je to vtipný jak svině, takže fakt poslouchejte. Karlos, je tam trošku ozvěný stelky. Dík, ok, já to trošku teda zeslabím, což by mohlo pomoci. A nebo kurva teda OK, ještě udělám jednu věc, jestli je tam trošku víc zvuk, tak to trošku zeslabím, což by mělo pomoct. Jo, a jinak jak říkám, kdo neviděl, tak mrkněte na to nejlepší 07, samozřejmě bude, když to budete sdílet. A i se dneska hodil na YouTube další ukázku z fitka, jak jsme cvičili záda, taky myslím, že se to líbí. Navíc to má hodně velkou sledovanost, ty videa z fitka, za což jsem teda velice rád. A jdeme už zahrát ten pojebaný Gwent. Lidi, dneska vám řeknu, co se stalo. Takový kratoučkej příběh, ale myslím, že opět vtipnej. Nemůžu být až moc konkrétní, ale kurva to je na hovno, protože tam jde o to, že já potřebuji říct to jméno dotyčné slečny. Dobrá, takhle. Včera večer usila, já to prvně zkusila, mi napsala jedna slečna, jedna dáma, paní, že zastupuje obchodní společnost Fit pro Čech, nebo tak nějak se to jmenuje. No prostě velká prostě pičovina, suplementy, všelijaký věci možný a nemožný. A jestli by mohla dojet za mnou do fitka a že bychom si promluvili a prostě popřípadě navázali spolu nějakej kurvačky tatka, kdo na mě myslí? A po případě prostě navázali spolu nějaký kontakt, samozřejmě nic uchylného. No, ovšem. Ona mi to napsala včera a já prostě jsem jako odpověděl, ano, OK, dobrá, zítra od 14:00 tam budou, na teda, že jo? A vůbec jsem se prostě ani nekoukal, jak na fotky, jak vypadá, nic, prostě jsem domluvil, prostě nějaká baba skrz prostě obchod, obchodní společnost, blablabla, tím to pro mě hasne. Přišel jsem do fitka, říkal jsem, kurňa, ona má vlastně přijít nějaká ženská za mnou skrz nějaký věci. Tak se podívám a ona se jmenovala, bohužel to musím říct, takže doufám, že si se na to teďka, a snad se na to nedívá, kdyby se na to náhodou dívala, tak doufám, že mě po streamu nebude volat, že všechno ruší a posílat do prdele a vole. Ale samozřejmě vesměs všechno, co řeknu, tak budou lichotky, jako jo, i když asi chápu, že kolikrát to, co řeknu, tak i když to na první pohled se může zdát jako lichotka, tak by zní to jako největší prasárna. Ale zkrátka, měla přijet paní z nějaké obchodní společnosti nabídnout mi prostě něco do fitka a ona se jmenuje, bohužel to musím říct, protože to je o tom příběhu, se jmenuje Monika Kovalská s dvojitým B, Kovalský. Já když jsem si to přečetl, říkám, ty pičo, to přijede Vojín Kovalský, vole, z toho, ne, z Madagaskaru, vole. Říkal jsem si, kurňa Kovalský, to je nějaký kurva ruský nebo nějaký jméno. Tak jsem si říkal, tyjo baba, ruský jméno, teď nabízí suplementy, to bude určitě nějaký vole, Ivan Drago, to bude určitě nějaký Ivan Drago jako v ženské podobě nebo něco takového. Říkal jsem si, ty vole, to bude pruser, Bůh ví, co to bude nebo nebude. A pak prostě, rozumíte, jsem idiot a moje první představa fakt byla, že prostě jsem přijde nějaký úplně brutální kulturista Ivan Drago, prostě akorát s vlasama nebo s kuzama. A přijde a co hovoríš, ne, prostě nebo něco, ty ber proteiny, kamarád, jo, nebo něco takového, prostě tak nějak jsem to viděl. A
Prostě měl jsem z toho prdel. Že pak přijde nějaký brutální rusák prostě a vole s bouchačkama, ruská mafie za ním a řekne prostě, že cokoliv vole, prostě, že tady bude, jinak vole, vyletím do vzduchu. No, abych to trošku už zkrátil, hoši, ona přišla, taková, ale taková kočka, vole, jo, prostě blondinka, krásná, já nevím, jestli přímo měla leginy nebo něco, ale měla prostě uplý, že jo, gatě, džíny, tepláky, vole, nevím, jak se tomu nadává, a fakt nádherná baba, prostě, fakt pěkná, i ve tváři, i postavou, pěkně, smíme jen konkrétní, ale prostě jednoduše úplně nádherná baba, jde vidět, že cvičí, měla pěkný kulatý pevný zadeček, no prostě úplně už jsem viděl, vole, a někteří ty vidět, co už jsem si zase představoval, že jo, samozřejmě, ale kurva, až kytavku, na ní myslí, a to nesmím moc říkat, no. V tu chvíli, jak jsem viděl, že jde jako za mnou a že je to ona, tak jsem si říkal, hoši, to je v prdeli, vole. Cokoliv mi nabídne, to prostě beru, a i kdyby mi řekla, jestli tady nebudu prodávat, vole, čo, bažanty, vole, do nemocnic, nebo jestli tam nebudu prodávat, kurva, prima baleriny, nebo vagi cleany. Já jsem byl, už, mě už bylo úplně jasný, že všechno je od Kejvu, prostě takové nádherné babě, prostě nejde říct, ne? Nebyl sex teda, ale... ale, kurva, neházíte tam odkazy, ty vole, Stadin už hodil odkaz na tu babu, no to mě poséroval, z toho bude ještě pruser, vole. Jo, ale jednoduše prostě vesně s tou, že všechny ten příběh, jo, nakonec jsme se teda pohovořili, všechno v pohodě, domluvili jsme se, což jste asi mohli vidět ti ve fitku, na fanpage, že prostě jsem si s ním domluvil, budu mít ve fitku o mnoho více suplementů, o mnoho více věcí, což teda je samozřejmě bomba. Zkrátka jedno s druhým, prostě kšef dopadl dobře, ale opravdu jako strašně vtipný, vole. To moje prvotní představa, že tam přijde, vole, Ivan Drago nabouchaný nějaký hajzl, vole, v ženské podobě mě zmlátit nebo něco. A nakonec tak nádherná baba. Samozřejmě jsme se na všem domluvili, obchod prostě budoucí biznis, nebo jak to nazvat, dopadl dobře a věřím, že to bude ku prospěchu jak jí, tak i mě. Ale fakt to bylo dobrý, fakt jsem se, jako až odešla, tak jsem se nasmál, říkám, ty vole, vždycky ty moje vaginální představy, to je něco neuvěřitelné. Kurva, máš kytavku do prdele, něco neuvěřitelného, fakt vole chláma. Tak, čau Carlos, budeš hrát Gwent online? Určitě budu, protože tu hru prostě zbožňuju. Takže určitě ho potom budu hrát i online. Byl sex, nebyl sex? Volové. Čus Carlos. Prosím tě, mám dotaz od mamky. Myslíš si, že má smysl začít se sebou něco dělat, když je jí 36, měří 178 cm, váží 90 kg, popřípadě jak začít? Takže, od mamky. Myslíš, že má smysl začít se sebou něco dělat, když jí je 36? Nemá to už smysl, prostě 36, to už má před smrti, jo. Normálně prostě jí řekni, ať už... To je hotovo, prostě to je na sklonku života, jo. To už absolutně nemá se sebou vůbec cenu ní začít dělat, protože stejně prostě za pár let už umře. Je úplně na hovno, prostě, ať se na to vysere, kouká na ordinaci a na ulicu a nazdar. Samozřejmě si dělám srandu, hele, 36 let začít cvičit ve 36 let je úplně normálně a úplně v pohodě. A vesně už 38 ve 40, pokud se do toho opravdu opře, tak může být nádherná baba se nádhernou sportovní postavou. A nebo Bůh ví co ještě, jo. To znamená odpověď zní úplně prostě, že jasný, že ano. A po případě, jak začít, jednoduše nejlépe začít tak, že půjde do fitka ve městě, nevím odkud je, a půjde se poradit s nějakým fitness trenérem, s nějakým dobrým, ne, s Tomášem Lukášem a podobně. A ten ať si vezme pod svá křídla, napíše i trénink, jídelníček. Pokud to bude dobrý trenér, taky napíše něco rozumného, něco, co prostě bude sedět a prostě bude to bomba, jo? Kurva, co mám teď udělat? Já teď vynechám tak, ať on dá jednu kartu na stůl. Dobrý. Hned jsem se šel podívat. Já též, kdo ne? Opada. Jako prdelku má krásnou, hezký popleskat bys chtěl Carlos, co? Protože ona podle mě je zadaná nebo něco, vole, nemůžete, vole, to je o obchod, vole, to je biznis, vole. A vám říkám, jestli se to teďka dívá, tak jako je konec, vole, po všem, vole, a zase všechno v prdeli, akorát kvůli vám, vole, hovada. Jo, jako nádherná baba to je, ale já jsem nezadaný, takže co, kurva, jde se na věc.
Pěkná holka, ještě takový luxusní příjmení, Kovalská. Zdar Carlos, můžu se zeptat, kde bude přesně ten plecháš před Apolem? Proč to, že ukrást? Hele, on už tam je, už dneska jsme ho tam dávali, i večer jsem ho schovával a je prostě před fitkem na hlavní ulici, aby to tam lidi viděli a ten plecháč má vlastně ještě na zádech danou takovou značku, kde je Apollo Gym fitko v prvním patře, blablabla, Hakenkreis na druhou. Ale nebránil by ses, ne? Moži, já vám říkám, že já jsem prostě svobodnej, vole, třeba bych prcal, bych... Kurva, proč máme zase, vole, jahodový témata, vole? To samozřejmě je to nádherná baba, vole. Prostě, takové, nejsem mrtvej na spodek, ne? Jasný, že bych po ní skočil, kdybych chtěla, jo? Ale ona je zadaná, tohle respektuji, nikdy se nebyl hajzl, který byš ukázal na ní babi. A prostě... To je vše. Jezevec dojeze v Čínory. Volové. Nazdar Kunine. Kunine je dole zavřený. Před chvilkou jsem se s nima vítal, zase lítali. A už mají oba dva dobrou náladu, už asi jim o to. Už jim asi, jak se tomu říká, otrnulo. A jsou to pesani prostě. Pes jako každý jiný sem tam udělá nějakou blbost. Carlos, kdy jsi naposled vypil pivo? Kámo, minulej rok. Já si popravdě dám tak dvakrát, třikrát do roka Heinekena, který mě chutná. Nebo Pilsner Urquell, ale to tak dvakrát, nebo ani ne dvakrát, třikrát do roka. Popravdě bylo to naposled asi minulej rok někdy v list. Někdy na podzim, někdy před zimou, před Vánocema. To znamená už kurva skoro rok, co jsem se naposled napil alkoholu. Za donate. Nevím, co myslíš za donate, kámo, ale... Ano, donaty prostě chcou, vole, dávejte mi donaty, kurva, dávejte, posílejte mi to. Ostatně jenom proto streamuju, že jo, vole. Naval kartu a kurva ty, vole, mrskní platinovka, vole, trofej, kurva. Gwent, pozdrav ze Skellig. Ty vole, to už jsou fakt asi teďka... Oši, omlouvám se, ale tento díl bude asi o Gwentu. Čo, to je nádhera, dívejte se na to, vole, jak tady vypadá. To je něco tak překrásného, kurva. Ten měsíc, to je tak, ty vole. Asi mám romantickou duši, vole. Normálně, než budu prcat s babou, tak budu hrát chvilku Zaklínače, abych se dostal do romantiky, vole. Tak, Carlos už má asi pořádný absťák. Nevím na co, kámo, absťák, jako, ale... Než se uchou trhne, že jo. Zdarec, býváš ve fitku i o víkendu? Samozřejmě ano, vesně zbývám ve fitku 7 dnů v týdnu. Takže ano, kupodivuji o víkendu. Teď jde o to, jestli tam jsem někdy ráno, někdy odpoledne, jo, a prostě volno, jakože nejsem celý den ve fitku, to je za měsíc z 30 dnů. Za měsíc z 30 dnů, tak 2 dny, prostě za měsíc, co nejsem ve fitku. Jinak tam jsem hold furt. Tak, no jestli se na to kouká, tak ti přeju hodně štěstí, jako jo, že, ty vole. No až se příště uvidíme, tak ta přijde, vole, v bundě ve vaťáku, vole, abychom je mohli zase odčumovat, buchví co ještě. A ona jako aj působila příjemně, prostě pěkná baba, jako, ale jak říkám, prostě biznis, nic jiného. Karos, nebojíš se, že ti toho zeleného maskota před Apolem, toho zeleného, zlatého, z národní černí muži do sběrného kovu. Tak jako tohle se může vždycky stát. Na druhou stranu máme ho tam jako prostě zamčenýho u sloupu. To znamená, že by si nějaký kurvy musel dát sakra záležet. A on to zase až takový problém není pro to, co to chce ukrást. Ale jako doufám, že tam máme prostě respekt, no lidi vyjou, či to je, že to je mě a Michala Indry. Michal Indra je bývalý policajt, psychopat, který zastřelil 20 lidí, takže jako snad si lidi netroufnou, jako jo, jen tak to čorknout. Věřím v to, pevně v to věřím a věřím v dobro lidí, takže snad ne, ale víte, jak to je, no, víte, jak to bývá, vole. Že jo, to je tričko, co? Uncharted, kurva. Ach, co píše teda, ale... Zdár, teď jsem došel, co jsem zameškal.
FranFan.cz, kámo, zameškal si jeden celkem vtipný příběh o jedné paní, slečně, ale uvidíš to pak na YouTube ze záznamu. Možná už dneska v noci nebo zítra. Čus Karle, Karlo zračí. Keď už tě tak kecá, 178 cm, 76 kg, 18 let. Ako začít, ale nechcem být kurva 60 kg a malá sračka, tak chcem nabrat trochu, chápeš, díky. Hele, Baran for life. Dívej se, ono vždycky tady takovýhle rady, prostě nejjednodušší je si zajít v okolí, kde bydlíš, za dobrým kvalitním trenérem, s ním si pohovořit, vyfajčit ho třeba, a prostě to je opravdu to nejlepší, jako co ti můžu dát, jo. Pokud ale nechceš hubnout, chceš přibrat, tak jasný, půjdeš do objemu, necháš si naordinovat kvalitnější jídelníček, kde je více sacharidů, nějaký rozumný množství tuku, hodně bílkovin, půjdeš korteho trénink, nebo prostě nějaký full body z začátku, pokud jsi úplný začátečník, a zkrátka pojedeš, jo, to je, to jako každému vždycky řeknu, tady tohle je vesně téměř úplně stejně. Zdar, ako je nejlepší jíst tvaroh? Jak je nejlepší jíst tvaroh? No tak jak? Tak jako pusou. Můžeš ten tvaroh zkusit třeba jíst jako análně, ale já si myslím, že to nebude tak dobrý, jako jo. Nebo jako nosem ten tvaroh můžeš zkusit našňupat, což si taky myslím, že by se teoreticky dalo. Ale jako myslím si, že nejlepší jíst tvaroh prostě normálně pusou, jo. Ale jako věřím tomu, že plno lidí to zkusili narvat do prdele celou kostku tvarohu, jako proč ne? Jo, ale no, si napadá, že to neviděl v nějakým pornu, že si něco takového hrvali do řitě, kurva. A to zase odpočuju, vole. No, takže, jak je tvaroh? Hele, vesně z 80% jídelníčku, pokud jde o tvaroh, tak je o tým, že ho jíš večer před spaním. Občas bývá v jídelníčku i, že ho jíš ráno. A jak? Prostě já si ho dám s proteinem. Mě holej moc nechutná, ale žeru ho s proteinem a to je perfektní. Jednoduchý. Tak, počkej, přijde v tričku s potiskem zaklínače. Ty vole, hej, ale to, kdyby ta baba přišla, nebo jestli myslíš, že jako kdyby přišla s potiskem zaklínače, to by byl jasný náznak, že mě chce, vole, to vám říkám, vole. Jako v tričku zaklínače je to, ty vole. Normálně baba, vole, v tangách a mít na sobě tričko zaklínače, vole. A umět si dát nohy za hlavu. Ty vole, že asi mi fakt chybí sex, vole, normálně. Tak, co dále? Díky moc, určitě to mamče vyřídí. Myslím, že jsi ji motivovala, pokud bude dělat to, co jsi řekl, bude mít šťastný a lepší život. Fakt díky. Hele, není za co, kámo, jako od toho tady se nalých motivoval lidi, že jo? Takže úplně v pohodě, kámo. Tak jak si někteří, když je to malinký procento, myslí, nedělám to jen proto, abych tady těžil peníze, vole, chtěl donaty, ale dělám to, protože mě to baví a protože rád motivuju lidi, inspiruju a tak dále a tak dále. Takže super, kámo. Nejlepší je šňupat tvaroh jahodou. Taky možnost. Carlos, ty berať, na čo to pozeráš? Kámo, že Slovenska, no vlastně nerozumím. Teď vážně, Karol, když si dám na noc tvaroh, probudím se v noci s bušením srdce, nevíš, čím to je? Hej, nesmíš si do toho tvarohu jako dávat kokain nebo něco takového, jo. Musíš ten tvaroh fakt jako maximálně s proteinem. Ale jednoduše, jako Freddy, jako pozřít tvaroh, jíst tvaroh a v noci se probudí s bušením srdce, to s tím na 100% nemá absolutně nic společného, jo. To je určitě něčím jako jiným. Takže takhle. Dej si Thermix a máš pokoj, keď ti nechutí normálně. Hele, Thermix jde už o to, že tam je hodně cukru, jo. Jako Thermix mě chutná, on je dobrý, ale jako jsou tam cukry, kámo, což není úplně ideální, že ano. Když je řeč o tvarohu, co lepší na noc, tvaroh nebo kajsen? Tvaroh, na kajsen se vysel, jsou to akorát zbytečný prachy navíc, jako ono to není špatný, ale tvaroh až za roh je lepší. Tak já už vynechám, protože on teďka bude muset vyjebat hodně karet. To je zmrt, vole. To udělal dobře, vole. Ty vole. Teď mě celkem pojebal, kámoš. Ale to nevadí, já ho ještě porazím. To je čurák. Takže... se mu o ní bude ještě zdát, se probudí a stane jak svině. Trenky prostřelený a na stropě vybíleno.
Koko, to zas ne, vole. Bože, Růžo. 24, ty vole, on je porazí ten zmrt snad, se mi zdá, ty vole. Jinak já jako i ten Gwint hraju na nejtěžší obtížnost, ale kurva, v Gwintu neprohraju vám, říkám, že v Gwintu mě nikdo neporazí. Do psí díry. Že Berať, Berať vole, jako šibal, ach. Stejně furt piču rozumím, kámo, soráč. Je v Kaisenu hodně laktózy, v Kaisenu podle mě není vůbec laktóza, ale teď si nejsem jistý. Hele, nebo to, že Kaisen prostě jako na noce dá, ale lepší alternativa je prostě tvaroh s klasickým proteinem, jo? Jednoduše, tak ti to řeknu, kámo. Odkaď máš hlášky, by som fajčil kokot. Tohle jsem slyšel u Fetyho Pilouva, jak vyprávěl nějaký příběh, kurva, já už nevím, u čeho to bylo. Ale vím, že tam jsem zaslechl, bych som fajčil ty kokot a je to od Fetyho Pilouva. Nepatřím mezi ty, kteří kradou hlášky, ale pokud se mi něco zalíbí, zkrátka samozřejmě tak to používám. Ovšem, je to od Fetyho Pilouva. Bez zesporu bych som fajčil ty kokot, je od prostě hláška, kterou jsem slyšel od Fetyho Pilouva. Na druhou stranu, a i když jsem tady párkrát řekl, když to moc neříkám, ale co ještě, on ještě něco hodně používá Fetyho Pilouva, celkem hodně, co párkrát řeknu i já, ano, jako mám to od něj, to neříkám, že ne, ale myslím si, že na tom není nic špatného, jako tenhle styl, když člověk takhle jako něco odposlechne, nebo nevím, jak to říct, úplně v cajku, můj názor. Co doporučuješ, když po večeři dostanu kolem 11. večer zase hlad? Kámo, právě ten tvaroh, kurva, před spaním. Tvaroh s proteinem a úplně v pohodě. Tak, a teď se rozhodne. On má 8 karet, já až, jo, už 7, dobrý. Kurva, ho musím porazit. Jestli nebude mít luxusní karty, tak ho porazím. Jinak si první youtuber, u kterého se dívám zpětně na všechna videa. Ale je to šichta, jen tak dál. Gofredy, hele, díky moc, obzvlášť tady i takovejhle pochval, nebo pochev, nebo nevím čeho, si velice vážím a díky moc, kámo. Tak, jakou si dáme kartičku? Jo, paradox. Vyvoláme Dijkstru, nebo jak se jmenuje? Nedivím se ti, taky těm Maďarům nerozumím. Ne, hele, já proti Slovákům nic nemám, Slováci jsou kámoši, že jo, je to jedna rodina. Proč ho nazvat Maďarem, no nevím, nevím, vole. Karlo, však ty to ani nečítáš správně, bože. Je to možný, hele, já jako a slovenština, já moc po slovensky neumím, takže tak. Čte vždycky úplně něco jiného, než tam je. Hovada. Ale tak hlavně, že to pochopí, přesně tak. Co máš stále s tím Flandersem? Hele, to je taková moje oblíbená hláška, tak jak prostě se vymyslel Jezevec, Jahoda a podobně. A prostě Flanders miluju, zbožňuju Simpsony. A samozřejmě určitě víte, že Homer vždycky nesmyslně nesnášel a vlastně stále nesnáší Flanderse. A vždycky prostě tam bylo častokrát, což je strašně vtipný, jo. Já si pamatuju plno scén ze Simpsonů, mimochodem jsem viděl úplně všechny bez srandy, úplně všechny díly Simpsonů, já to prostě miluju. A nejenom jako, že jsem na to koukal a koukám na Prima Cool, ale vždycky jak vyjde nová řada, tak hned jak se to nalabuje, hnedka na to koukám, bla, bla, bla. Když nevidím nějaký díl v televizi, tak si ho stáhnu a prostě pamatuju si třeba do teďka, jak Homer dělal, myslím, že ptačí budku nebo něco měl kladivo, jebal tam kladivem, práskl se vole do palce a prostě z ničeho nic začal nadávat, zuřit a prostě z ničeho nic. Pitomej Flanders, jo, prostě úplně z ničeho nic. A prostě ten Flanders tam kurva celý díl vůbec nebyl, jo, prostě úplně. Se tady to vždycky strašně rozesně, jak Homer začne nadávat nebo něco a úplně mimochodem vytáhne Flanderse jen proto, aby si kurva zanadával, tak prostě řekne pitomej Flanders, vole. Ohol si ten stupidní knír, jo, prostě. Prostě proto to říkám, protože prostě Simpsony miluju prostě Simpsony a přijde mě to jako nejvíc, jako jedna z nejvíce vtipných věcí, když prostě Homer solí do Flanderse, jo, pitomej Flanders, jo, tak proto to říkám. Jediný důvod. No teraz to nepobral moc. Sak není dyslektik, ne? Nejsem dyslektik, ale jsem, vole, Slováko, vole, noob. Nebo nevím, jak to kurva nazvat. Se mu nedíš, když měl fitku tu babu, taky bych se nemohl na nic soustředit pořádně. No tak jasně, já mám všechnu krev ještě v jahodě, že jo?
Už ale já si čím dál víc podkopávám hrob, vole, to jestli to fakt uvidí, tak to je hotovo. A hlavně, jestli to fakt uvidí a nějak zjistím, že to uvidí, nepošle mě do piči a přijde příště, tak už já se budu červenat jako kokot, vole, to vám říkám. Že se budu červenat, vole, jak vole, nevím co. Jak jahoda. A to je pohoda, když je červený jak jahoda. Tak, Adámek Power. Karlo, co posilování a alkohol? Vím, že cvičit a pít je na hovno, ale dá se to nějak, ne? Bohužel, to je celkem jedno, se to nedá. Alkohol, a to si pamatujte, alkohol je globálně celosvětově. Zacpějte si uši. Kurva, mám popraskanej rypák, vole, kdybych pičo šňupal rodinný domky, ty vole. Bolavej, popraskanej. Učil jsem, jo, alkohol. Cvičení a alkohol je téměř úplně to nejhorší, ta nejhorší kombinace, co může být. Alkohol určitě víte, že dehydruje, vysušuje a zkrátka, když to řeknu zjednodušeně, ale vesměs je to pravda, tak alkohol prostě ničí svalstvo. A je to vesměs opravdu snad to nejhorší, co může být. Alkohol a kulturistika nebo prostě odvětví fitness, jo, to prostě není dohromady. Pozor, nebavím se o tom, když si dáte jednou, dvakrát, prostě za týden jedno pivo, to je v pohodě. Ale pokud prostě jdete se opít o víkendu, že fakt prostě se opijete, to je prostě vražda. To je vražda a bohužel se to prostě skoro být nedá, prostě to nejde. Tak, já už mám poraženýho šmejda. Vynechal, vole, já jsem vyhrál, no tak je v piči. Rozmetu ho na prach, vole. Dějte se, vole, budu mít kurva 120 bodů nebo kolik. Lup, kolik? 136 další, vole. Tak, South Park mě baví o mnoho víc. Hele, South Park je taky dobrý, taky ho mám rád, ale mě baví nejvíc Simpsons. Pokud jde o komediální seriály. Pak asi Teorie velkého třesku a pak asi ten South Park. Už to radši nech bejt, ještě i někdo pošle link na tenhle stream, už to nemůže, už to mi nemůžete udělat, vole, jako beze srandy, ale fakt, vole, nechci bejt za úplného debila, vole. Že asi budu, ale válka je horší. Hele, jinak nevadí vám teda, že hrajeme dneska Gwyn, že budeme hrát Gwyn, chci dostat platinovou trofej. A věřím, že snad vám to vadit nebude. Tak, sranda musí bejt, ale ano, jako já to beru, tak víte co. Pojď na Gwyn, parchante. Tak. Co hovoříš, porazí McGregor Alvarez? Hele, já teď nevím, jestli oni chystají další zápas nebo něco, ale já jsem popravdě McGregorovi jeho poslední zápas moc nevěřil a vyhrál, jo, ale zase až tak moc se v tom nevyznám, to, abych o tom mohl tak nějak moc mluvit, takže těžko říct. Bude to dobrý zápas jak prase, ale to věřím, tak jako to jsou vrcholoví sportovci ve svém žánru, takže bude bezesporu jako luxus. Já jsem chlastal a cvičil v objeme a jsem má nejlepší výsledky, asi to ze všech kamarádů, no joke. To prvýkrát ještě na výšce to bylo klidně aj třikrát do týdne. Gwyn je nejlepší, OK? Hele, prostě jednoduše. Mrháš svým potenciálem, pokud prostě chlastáš alkohol a do toho cvičíš, takhle to řeknu, jednoduše. Já tu hru stejně nechápu, tak v pohodě, ono to není zase tak těžký. Hej, jinak kámo, jestli seš tady s fotkama, co mi děláš, tak mohl bys udělat nějakou fotku na zaklínače, kde jsou kartičky teda Gwyntu nebo něco, prostě nějak, kde hrajou Gwynt a tak. Jo, ale jestli ne, tak nevadí, o nic nejde. Já myslím, ještě mám jednu fotku, kterou můžu dát na YouTube jako další díl Zaklínače, která tam ještě není. Zdarec, když hraješ ten Gwent, víš, že to bude jako samostatná hra? Ano, vím, už mi to bylo hodněkrát řečeno. A ano, pičo, co je to za krávu tady, vole? Když je tato karta odebrána z bojiště, povolá silovou jednotku, která zaujme její místo. Pojebaná kráva, vole. Co mám teď hrát, vole? Já mám 11, on 9 karet. Dobře, tak já dám tady toho hajzla, uvidím, jak bude hrát on.
To je strašná prdel, když čteš ty slovenský komentáře, ne, že bych je přečetl líp, asi tak, no. Karlo, sakra, ta holka stahuje náskok, jinak dneska jsem si na store koupil Last of Us, už se těším. Last of Us je moje, prostě můj miláček a vesměs Last of Us je až třetí nejoblíbenější hra. Zaklínač ho předběhl, ale prostě moje nejoblíbenější hry. Final Fantasy 7, Zaklínač a pak The Last of Us. To je prostě legendární hra, kterou miluju. A jinak teda lidi, hoďte prosím někdo odkaz na tu soutěž, na hodnocení suplementů. Je to dneska a zítra poslední den. Pokud to vyhrajeme, tak si o ten, tam je myslím spalovač nebo něco, tak si o to zahrajeme tady na streamu. Není to pro mě, ale je to pro někoho z vás, takže soutěžte, souložte a dávejte hlasy. Ať to vyhrajeme, ať si to odnese jeden z vás. OK, USA? Jo, to je pravda, no, když chceš cvičit, nech nechlastat, ale nech to obmezí na minimum. Pivo prý snižuje testosteron, je to pravda? Hele, pokud si dáš, prostě říkám, jedno, dvě piva, tak naopak tam jsou vitaminy, podobné věci a nemá to absolutně vliv na testosteron. Ale jako větší množství alkoholu, jako nejsem si úplně jistý, takže nebudu tvrdit, nejsem si jistý. A ono celkově, prostě větší množství alkoholu je úplně na hovno, pokud jde o svaly, jo, a tím bych to ukončil, kurva fix, mata fix, krucifix. Můžete hlasovat každé 2 hodiny, jo. Hodnocení suplementu soutěž, OK. Já myslel, že nejlepší je Uncharted, je nejlepší. Uncharted je hned pod tým, jo, ale jak říkám, nejlepší hra, co pro mě byla, je ten Final Fantasy 7, teď se chystá remake, tak doufám, že to bude stejně dobrý. Pak Zaklínač, pak Last of Us, pak série Uncharted, jo. Ale jako tak jak to třeba tohle nadhodil ten Uncharted, tak jde vidět Igor Brzda, že asi moje streamy sleduješ, nebo zrovna slyšel, když jsem o tom mluvil, a vesměs ano, tohle jsou moje nejoblíbenější hry. A hned zatím je tam asi Dark Souls, mám strašně rád, co potom dál, to bych si vzpomněl, Silent Hill jedničku, úplně miluju Silent Hill, ty vole, jedničku. To bych si musel vzpomenout teďka na ty hry, jo, co tam kurva ještě bylo úplně nejvíc vynikající. Far Cry taky zbožňuju, ale když si vezmu úplně ty nejlepší, ne, bych musel trošku přemýšlet, ale jako kdybych se zapřemýšlel, tak bych asi věděl. Tak, no a jak je to třeba s cigaretama? Cigarety taky nejsou jako úplně dobrý, na druhou stranu není to až tak velký zlo jako alkohol, ale cigarety taky nejsou dobrý. Jo? Navíc určitě víte, že mnoho kulturistů třeba fajčí cigára schválně když jsou v dietě a podobně. A jak říkám, není to dobrá věc, teď jsem ho dobře pojebal. Tvůj protivník vynechal, no ještě aby nevynechal, když už je v piči. Takhle zákeřně začít streamovat, když jsem ve sprše. To se dělá svému grafikovi. Kámo, zrovna před pár minutama jsem o tobě mluvil, jestli budeš tak hodnej a uděláš mi fotku ze Zaklínače, kde nějaká fotka, která se týká tématu Gwyntu. Něco takového, jestli budeš tak hodnej. Poněvadž dneska celý stream pojedeme Gwyn, nebo už jedeme půlku streamu Gwyn a druhá půlka bude to samý, tak jestli budeš tak hodnej. Jinak jak můžete vidět, dobře, ten Kumka Karos prostě mi dělá tu grafiku, dělá ty fotky na YouTube a podobně a dělá to zadarmo prostě, jo. Že čeho si nesmírně vážím a je to krásná ukázka toho, jak prostě lidé někteří jsou ochotní, jo. Jak třeba právě jedna nejmenovaná ryba říkala, všechno jenom biznis, nepotřebuju se s tebou kamarádičkovat a podobné pičoviny. A tady vidíte, že právě i ten opačný názor, takový, jaký mám já, prostě proč si neudělat přátelé, nejenom v reálném životě, ale i takhle, prostě, teď, kurva. Je to jen krásná ukázka toho, že mezi náma jsou stále i taci, kteří prostě něco dělají, nejenom na revanžování, ale i jako pro radost. A nesmírně si to vážím, nesmírně. Cíga ti na formu nevadí, max chytneš raka, no ježišmarja, na něco umřít můžeš, no, válka je horší. A ten Alien Isolation si nečekoval, si viděl, že aj v chatě to mělo dobré ohlasy. Hele, Hodzera, koukal jsem na to a vím, že je to perfektní hra, ale stojí nějak, myslím, ty vole 12 nebo 14 stovek. Jo, kurva, vemte si, že toho Slendra,
který stál 300 něco, jsem si koupil prostě díky donatům, jo, když to řeknu takhle, což aspoň ano, chtěli jste prostě něco novýho, tak za donaty jsem si stál toho Slendermana, jo, ale prostě to Aliena, já opravdu teďka nemám 1200 navíc, abych si stál toho Aliena a mohli jsme ho streamovat. Teoreticky možná příští měsíc, ano, budu mít třeba nějaký prachy z fitka navíc, tak toho Aliena stahnu a budeme ho streamovat, jo, ale opravdu to nemůžu slíbit a bude to záležet hodně na financích, jo, rozumíte? Kurva, nájem platím, vole, v baráku, že jo, jsem sám, nebo spolubydlící, ale platím mrdu nájem, teď ta kauce hoší, žrádlo, sypání, vole, jo, to jedno s druhým, kurva, myslíte, že ty prachy tisknu do píči, to není jen tak, bože. 32,25, OK, já teďka teda vzdám. To je čurák! To, že vyvolal takový dva hajzly, tvůj protivník vynechal. To je debil, tak teď ho porazím jak nic. A mám ho, vole, šuldu. Tak, a co Heavy Rain? Beyond Two Souls a Fahrenheit. Kámo, Heavy Rain jsem dohrál, Fahrenheita jsem dohrál. Ten Beyond Two Souls jsem ještě nehrál, to je v češtině, to bych teoreticky taky mohl streamovat, i když je to příběhový. Ale ty dvě hry, Heavy Rain a Fahrenheita jsem dohrál, to byly luxusní hry, opravdu luxusní. Ale ty už asi streamovat nebudem, protože už jsem to dohrál dávno a tak dál. Karos Benda, už vedeš o 130 hlasů nad tou prcinou. Paráda, super, díky moc, kámové, velice z toho vážím a jak říkám, to je jeden z vás tu cenu vyhraje. Tak, jdeme na další partičku Gwintu. A to pro jistotu uložím, kdyby se něco pojebalo. Nejmenovaná ryba, jasný. Na bile myslím Alien za 700, ale je to drahý, no. Teď jako 700 už je přece trošku přijatelnější než, vole, já jsem to myslím viděl za 1400, jestli bych nekecal. Ale furt prostě 700, rozumíte, kurva, furt 700, to je, vole, tady 6 kg masa, kurva. Jo, ale jako už je to přijatelnější a ano, možná příští měsíc to teda koupím, pokud opravdu to budete chtít. A zapaříme to. Ty vole, co to bylo, honič nebo co? Jo, holič, vole. Ne honič, ale honič. Potřebuju trošku vyhonit, kámo. Dobrý, podíváme se. Počkej. Na elfský vyholit po stranách. I to mám teďka, ne? No nemám. Co mám teďka za hajzlárnu? Ať uděláme z Gellarta pořádného fešáka. Jo, tohle vypadá luxusně, OK. A ještě vousy. Hled se oholit, ne. A ti to na čechrany asi ne. Chci hezkou bratku, kotletu a knír. Chci hezkou bratku, ukaž to. Jak to bude vypadat. Pičo, to je ono. Úplně já, kdybych se nabarvil na bílo. Teda ještě týden, abych si nechal vousy a jsem to kurva celé já. Neříkejte, že ne. Tak, Carlos, ten Alien Isolation má 10x delší playtime, víš? No jako jasný, já jako vím, že jo, ale třeba ano, třeba to budem pařit, vole. Sklínská bouře, co to kurva je? Sníží sílu všech střeleckých objacích jednotek na 1. Mrdá, nepotřebuju. Čím si sladíš bylinkové čaje, když jsi třeba nemocný? Astmatikům doporučuji mrdem, teda medem, ale dle mě je to zbytečný cukr navíc. Kámo, když jsem byl teďka lehce nachcípaný a měl jsem nějaký čaj a podobně, zkrátka bez cukru, prostě voda a čaj, hele, nebo to, že já vesměs piju jenom vodu, občas si dám, že jo, ten energetiák, Coca-Cola Zero, ale to si dávám málo, jinak piju vesměs vodu, takže já, když si dám i pojebaný bylinkový čaj, tak je to chutná a jsem za to rád, protože piju jenom vodu, takže já jsem rád za jakoukoliv prostě příchuť, jak kdyby navíc, jo, nebo nevím, jak to říct, takže tak. Radši Battlefield a Titanfall, dáme pak mulťák. Kámo, Battlefield budu chtít kupovat na 100%, toho koupím na 100%, Titanfall koupím, pokud budou peníze, Titanfall, nebo Titanfall, to je jedno. Ale určitě a budu to streamovat kurevský, takže nebojte se. Slyšel jsi o hře For Honor? Samozřejmě se slyšel a půjdu do toho, ale to vyndáš příští rok v březnu nebo v dubnu, že, nebo kdy. Takže to je ještě času dost, ale do toho půjdu taky na 100%. Rytíři podobně, to víte prostě, co miluju, miluju Stateční srdce, miluju Gladiátora, miluju prostě fantasy,
Pán prstenů a podobný, a takový miluju i hry, takže For Honor prostě do toho půjdu bez zesporu. Můžeš prozradit, kolik plus minus dáš za jídlo měsíčně? Samozřejmě, že můžu, a dejme tomu kolem 5-6 tisíc, plus minus. Někdy víc, někdy míň, ale ten průměr je tady tohle. Carlos, já mám na hrudi nějakou mrtku. Ako je ta čiara, čo rozděluje ho na lavu a pravou stranu, tak tam pravé, tak na pravé straně kozí. Pri tej čiáre mám ako sval a na druhé nie. Kamaráti sa mi smiejú, že mám rakovinu. A mám to len na pravé straně. A keď cvičím, tak je to kokocké a zvětšuje se to na druhé straně. Není tam vůbec. Ty pičo, to je kurva záhul čistou slunečtinu. Hele kámo, tam je vícero možností. Buď může jít o to, že zkrátka určitě cvičíš krátkou dobu, ne delší. To v prvé řadě, já to se vsadím. A pokud máš dřeně na sobě méně procent tuku, takže to jde vidět. Máš tu čáru a máš, dejme tomu, nějak jinak rozdělený svalstvo, lehce prostě jinak. Je to jak kdyby normální, poněvadž lidské tělo není dělaný přesně podle pravítka a je normální, že máš jednu ruku větší, jednu ruku menší o půl centimetru nebo o pár milimetrů, je normální, že máš péro nahnutý buď na pravou nebo na levou stranu, že ho nemáš rovný, a tak je to prostě i s rozestavením svalstva. Někdo to má hod trošku víc, prostě tu mezeru tam mezi svalama a podobně, někdo trošku míň, a někdo může mít až prostě trošku větší na první pohled prostě ten rozdíl, jo. Ovšem tohle je daný od narození a tam bohužel si nic nevymyslíš, když to řeknu takhle. Tak, já to teďka vzdám, protože mám víc karet, ale na si vyhraje ten šůda. Takže takhle, kámo. Karos, jaký máš názor na e-cigarety, popřípadně vodní dýmky? Tak jako já nemám rád ani jedno, ale názor na to, no, furt je to lepší než klasická cigareta, takže proč ne? Ty pičo, co to je, vole, za gangbang? No to si dělá prdel, vole. To je čurák. Oj, obyčejný pojebaný, kokotko. Ty vole. Dělá si prdel, co to na mě vytahuje za karty, kurva. Ty pičo, to nevím, jestli ho porazím. Jako mám víc karet, ale on kurva vede jednou tolik. Kde jsme to skončili? Na to slazení může být stevie. Stevie je hodně dobrá a proč ne? Proč ne, ta se dá. Kolik dáváš masa? Kilo a jen kuřecí plus tuňák? Denně dávám vždycky, aby tam bylo alespoň to kilo a nejvíc kuřecí a tuňák, ale prostě často mám i lososa, nějaký jiný ryby, jo, a takhle, ale 80% je to kuře a tuňák. To je neskutečná prdel, když čteš tu slovenštinu, vole, čuráci, vole, buďte rádi, že to vůbec čtu, vole. A co Slováci asi říkají o naší češtině, no přesně tak. No a to je vedla tej medzery něco jako prstlen, je to sval a tým perom mám ho na levou stranu, no. Tak to už se nepotřeboval vidět, kámo, ale tak OK, no. Proti gustu žádné jezevec, no. Ale to neříkám, slovenština je krásný jazyk, ale je strašná prdel, když to neumí číst. No tak neumím číst, vole, tak jako já tomu rozumím, ale kurva číst tu hatmatilku. Hej, to si dělá prdel, ten má mrtvol, co to má za pojebaný karty, kurva. Ale já ho teď dobře pojebu, dívejte. Lup, lup, lup. A už vedu, vole. Kokot. To je čurák, on mě taky teď pojebe. Ale jenom o 7 bodů, to ještě není tak hrozný. Kurva. Musím použít tohle šupáka. A použiju teda znova tuhle volovinu. Vínek, to je čurák! My se tady ničíme navzájem, jak mamrdí, vole. Tak, Karlosti, porobku, što ti tu nerozumím. Pičo, nebudu to číst. Co zvědavý, jak si poradíš s tímto? Neporadím, prostě to číst nebudu, vole. Názor na vegan stravu při bodybuildingu? Ono to jde, ale je to prostě hloupost. A celkově vegetariáni a vegani, prostě není to přirozený, je to špatně. Tenhle životní styl je prostě špatně. Tím je nechci urážet, říkat něco, je to jejich volba, ale ta volba je špatná. Prostě takhle. Nazdar. Vynechal, kurva. Mám 3 karty, on 2, to je dobrý.
A jak si to kuřecí připravuješ? Čím ochucuješ? Udělej někdy vaření s Karlosem. Hele, to vaření s Karlosem asi by nebyla prdel, protože já moc vařit neumím. A já osobně ty kuřata dělám jak kdyby hlavně na pálničce, ale samozřejmě jsem rád, když přijde třeba kamarádka a uvaří mi tak, když je to vždycky jinak. Jo? A koření je ten největší kumšt, protože koření dělá chuť masa. A ideál prostě je, když mám těch koření mrdu a pokaždý si dávám něco jiného, ať mi to pokaždý chutná jinak, jo, o tom to je. Názor na Gainera, používání akých kolk v suplementu při objemu, dík. Hele, Gainer je předražený cukr a Gainer, po případě maltodextrin, se používá nebo by se měl používat jenom opravdu, když máš třeba prasácký objem nebo větší objem a nestíháš klasický jíst. Tak pak ano, pak tam prostě zajebej trošku maltodextrinu nebo něčeho, abys ty sachary doplnil, ale jinak to jsou vyložený peníze. Vegani žerou potravu zvířatům, přesně tak, hovara jedny. Názor na to, že když má 16 letý tetování, hele, já jsem měl první kérku ve 14 letech, takže úplně v pohodě. Dnešní doba už je taková a není na tom vůbec nic špatného. Dobrý, porazil jsem ho, šmejda. Není na to vůbec nic špatného na tom tetování. Používáš jaký olej nebo na vodě a dochucuješ kečupem nebo něčím podobným? Nedochucuju, protože už kečupy, tatarky, podobné pičoviny, prostě to už jsou sachary, tuky, cukry a blbosti navíc, což už je špatně. Ale normálně olivový olej, jsem tam sluneční soja a podobně. Nebo to, aby se tam toho nemrdl mrdý, aby to v tom opravdu neplávalo, dávat prostě rozumně, ale pokud nejsem úplně v přísné dietě, což nejsem, tak je to v pohodě, prostě trošku toho olivového nebo slunečnicového oleje se dá. Tak, dáme zřejmě poslední gwint a budeme se pomalu loučit. Čo vravíš na to video, keď bol Arnold v posilce na 69. narozeniny? Kurva, nevím, jestli jsem, ale jo, asi jsem ty vole viděl, jak tam dělal ty pičoviny. Arnold je modla, prostě Arnold je bůh. A tam nejde hovořit nic, prostě jako něco negativního k němu. Kurva, už chci trofej, platinovku, vole. Prcni mě tam tu platinovku, kurva. Nic, vole. Jakou kérku jsi měl jako první? První kérku jsem měl tuhle část se štírem, tady tuhle část, pak jsem si nechal všechno dodělat, metaliku, LP, tady ty pičoviny, tady to, vole, moje životní krédo a podobné voloviny, ale první byl ten štír. Tak, nejlepší je palmovej. Hele, palmovej jsem popravdě nikdy moc nežral, ale jako taky se dá, jo, taky se dá, když jako teda zrovna palmovej jako s masem, ale jako asi proč ne, jako nevím, já jsem to teda nikdy neměl, ale ono těch olejů celkově jako je velký množství. Takže tlak. Kurva. A co když jsem vegan a po tréninku si dám poličan, to už nebude vegan strava a poroste to líp, ne. Karlos, prečo jinak robíš ti je přísné diety, keď vlastně nechodíš ani na soutěže či sa milím? Hele, tak ono jde o to, že přísnější dietou si zkvalitňuješ svalstvo, to v prvé řadě, a hlavně se i posouváš dále. Když prostě furt jdeš jen objem, nebo furt máš stejný styl tréninku, nebo trošku jiný jídelníčky, tak se prostě sekneš. Ty potřebuješ, abys postupoval dále, tak mít razantní změny v tréninku a v jídelníčku. A soutěžil a budu soutěžit. A taky samozřejmě sem tam si nechám udělat nějaký lepší poloprofi nebo profi fotky. A to už samozřejmě jako je potřeba nějak vypadat, že jo. Kam jdeš na fotbal? Loštice? Já nevím, tak uvidím, kde fotbal bude, jestli vůbec půjdu, jestli bude venku zima, tak nikam moc nepůjdu, protože si myslím, že jsem ten AIDS v krku dostal právě na fotbale. Takže uvidíme. Nejlepší olej, teda místo oleje je lepší pravý normální obyčejný máslo. Je to přirozený zdroj vitaminu E. No tak jako, než se ucho utrhne asi tak. Jaké je tvoje krédo? Life free or die hard? Kurva, to už jsem taky párkrát říkal, ne? Nebo ne? No to je jedno.
Carlos, pošlu ti na Febu upravenou fotku s Gwintem. Díky moc, kámo, velice si toho vážím. Palmové je teďka hrozně hejtovaný, že kvůli němu chcípají pralesy. Kokosové je na tom dobře. Co jsem tak slyšel. To nevím, ale nebudu řešit nějaký pičoviny. Každý hejtí palmec kvůli problému s pralesy, ale Nutella je Nutella. Tak jako Nutella, kurva. To je se nic nevyrovná, co si bude povídat, vole. Přesně jak tady píše kámoš, vole, Nutella je Nutella, vole. Přesto nejde vlák, ty vole. Dívejte, co dělá ten pičus. Dement, vole. Ale už má jenom 6 karet a už jich mám 13, takže tohle kolo vzdám. A pak ho rozsekám. Carlos, kolik vážíš, keď, ak smím vědět? Dík znovu. Vážím zrovna teďka nějakých 102 kilo a furt to ještě držím poměrně v hodně velké kvalitě, furt jsem žilnatý, kvalitní a jdu pomalu, ale jistě do objemu, ale do kvalitního objemu. To znamená, za poslední asi 10 dní jsem nabral 2 kila, ale fakt ještě čistě, téměř čistě svalstva a furt držím velikou kvalitu právě toho svalstva a furt ještě nemám zalitej báchort, furt mám ještě pořádej, vysekanej, takže takhle by to nějak mělo vypadat. Že jo. Kurva, on vynechal, já jsem píča, jsem si nevšiml. Jsem to pojebal, nevadí, stejně ho porazím jak nic. Tak pojď, píčo, sračko. Co dále? Já Nutellu nedokážem jíst, ani keď jsem bol v prasečím objemu a gainero a kreatinu, fuj, strašně sladké. Ty vole, abych se Nutellu mohl užrat, hoši. Hoši, Nutella, to je, ty vole, Nutellu, já kdybych mohl, tak kurva žeru jenom Nutellu. No to je sladké, jak cecek, jako furt by to jest nešlo, ale hoši, Nutella. Pičo, s tou bych dělal všechno, vole. To, pičo, babě to namazat na kozy a slejzat, vole. Kurva, co může být lepšího, vole. pěkná představa. Tak, kde jsme to skončili? OK, vyvoláme tohohle sráče. A ty máš za jahodovou riabač... Pičo, nepřečtu to. Čus, Carlos, vždy keď cvičím EZ2 na biceps, tak má bolí zápěstí, ale iba z jedné strany. Myslíš, že by se měl jít k doktorovi? Hele, asi ne, ono je normální, ono to je normální, ta bolest zápěstí a podobně. To mývá téměř každý, kdo cvičí a mělám to i já často a zkrátka tu bolest přetrp. Tohle je na 90% úplně prostě normální a běžný. Takže neřeš, no stress, kam. Nutella, nugeta je zlo. No nugeta to nevím, ale Nutella jo, no. Mám kreatin monohydrát, kamarád ho má sladký, ale já ho mám strašně hořký. Koupil jsem sračku alebo něco. Ty skoupil kreatin monohydrát bez příchutě, prostě čistý kreatin. Naopak kámoš si koupil kreatin ze sladidly. Ne, ono jde o to, že ten tvůj kreatin je kvalitnější, protože je tam čistě kreatin. Tvůj kámoš má kreatin, kde jsou nějaký sladidla a podobné pičoviny, takže sice to líp chutná, ale jsou tam nějaký pičoviny, dejme tomu nežádoucí věci navíc. Takže asi tak. Tak, fotku máš na FB a já za chvilku odcházím, pač začínají zabírat antidepresiva a antikoncepce. Jasný, kámo, v pohodě a díky moc, navíc já dohrám Gwint a budu končit, protože už streamujeme hodinku. Takže tak, ale zřejmě budeme zase streamovat asi i zítra po 9. hodině, uvidíme. Uvidíme, i když mohli bychom zase dát i pauzu, že teďka streamujeme každý den. Ale jako proč ne, mě to nevadí. Stejně co bych po večerech dělal, kurva. Jsem tady sám, žádná baba mě nechce, vole. Co bych tady kurva sám dělal? Brečel, vole, u pičo ordinace, vole, a žral sladký. To radši tady budu s váma. Teď otázka, až řeknu, že nebudu streamovat, tak bude každému asi jasný, kurva, kde budu. Nebo co budu dělat. Nebo co někdo bude dělat. Tak, kreatin nemá chuť. Není pravda, kreatin je takovej... Tak on má takovou pachuť, takovou neutrální, lehkou, jako, ale úplně bez chuti není. Lol. Tak už to zdej ty flundro, stejně prohraješ. Ježíš, no tak si ještě vyvolej nějakýho hacer z páře, vole. No, a zdej to. Teď ti je všechny rozjebu ty trpajzlíky, flundro, dívej se, vole. No.
Tvůj protivník vynechal, to je jasný, že vynechal. A mám vyhráno, vidíte, jak jsem kurva dobrý, všechny hry Gwintu bezkonkurenčně vyhrany. Jsem prostě King of the Ring. Kurva, cinkní platinovkou, vole. Válečný Drakkar. To je tak nádherná krajina, tak nádherný prostředí. Tak nádherný, kurva, všechno. Pardon? Tady je to knížectví nebo království. Karlo Seznamka je až nápadný, jak často říká, že je sám. No tak jsem sám, vole, tak kurva, co mám dělat, vole, kdybych nebyl sám, pičo, jak to říkat nebudu, no, tak pičo, nemám nabíječku, vole, šukal bych, tak kurva, co mám dělat, vole, prdele. Mám mlčet, vole, bejt do smrti panic, to bys chtěl, kurva? Piče, vole, tady, vole, mám si do konce života leštit sandáta, vole, sám, nebo co? Ty vole. Jinak, páni a dámové, kdo neviděl dnešní dvě nová videa na YouTube, tak určitě mrkněte, to nejlepší sedmý díl Chláma, kde se pohčijete smichy, a taky video z YouTube, taky video z fitka, tak se na to mrkněte, ideálně sdílejte, ať to má víc vips. A to je asi tedy pro dnešek všechno. Že jo? Budeme se pomalu ale jistě loučití, takže neplačte, zřejmě zase zítra tady budeme. Neříkám na 100%, ale to si dozvíte na Facebooku, na fanpage, jestli tady budeme nebo nebudeme. By mě zajímalo, jak by to vypadalo, kdyby sem přišla nějaká holka na chat. No rozumíte, tam žádný holky nejsou, protože už všechny jedou ke mně, vole. Zjistili, že jsem sám doma, vole, tak pičo. Načesali si hudrovadla a jedou ke mně, vole, to je jasný, vole, to kurva. Co řešíte, vole, tady bude nějaký ten turnaj, že, myslím. Skončil by stream a šel by mastit jahodu. Nad její fotkama, čo mu poslala na FB. Tak jako. Ale popravdě fotky už mi nestačí, vole. Nejsme kurva v 90. letech, vole. Leštit jahodu, vole. Čo, leštit jahodu. To jsou, vole, hlody. Leštitý jahodu. Tak jo, to je tedy pro dneše všechno, co jsem chtěl, jsem řekl, snad se vám streamek líbil. Pokud ano, lákejte lidi stále více a více, ať je nás tady, a užijte si zbytek večera a brzy na viděnou. Tak se teda mějte, frndové, vole, jahodové a pičo, jahoďováci a nevím co ještě. Čau.